Vítejte u sledování zpráv zpravodajství Bulva. Bidžovský team building. Než jsme ze slovníku Varšavské smlouvy přecupitali do bažin politické korektnosti, říkalo se team buildingu docela obyčejně seznamka. Jedna taková dodnes není vyřešená. Ta z dob té Varšavské smlouvy. Tehdy také nějací lidé pozvali. A pak jsme tady tu návštěvu měli od srpna až do převratu. Zajímavá seznamka teď stojí před občany Nového Bidžova. Podle pana starosty Loudy pozvali všechny české neonky do Bidžova na parádemarš samotní Bidžováci. Tak to alespoň stojí na oficiálních stránkách města. Nicméně, lze-li věřit silikonovým médiím, někteří bidžovští by docela rádi věděli, kdo byl tak starostlivý. Že tu sobotní seznamovací merendu vlastně spískal. A bude vůbec čas v klidu řešit hlavní příčiny? Proč situace došla až tak daleko? A kdo stojí organizačně a finančně za celým tím problémem s takzvaným přistěhovalectvím? Nejspíš ano. Místní policie se totiž zaručila, že pokojnému jednání ráda vytvoří prostor. Doufejme, že se tedy všichni šťastně nakonec najdou. Snad v hospudce u Zdravého rozumu anebo u paní Daniely.